Ahoj, jmenuji se Zuzana. Jsem vášnivá fotografka, a to doslova. Kdo by taky jen kvůli focení představěl a vymaloval vlastní obývák? Já ano, abych mohla mít fotky svých dvou holčiček s tmavým pozadím, plné kontrastu, sytých tónů a barev. Takové fotky miluji. V následujícím tréninku mě uvidíte přímo v akci při focení těchto fotek. Provedu vás svým procesem focení u nás doma v obýváku za využití přirozeného světla, a to od začátku až do konce. Uvidíte přípravu celé scény i samotné focení. Připravila jsem si pro vás 4 různé scény, každou focenou z jiného úhlu pohledu a za jiných světelných podmínek. V každé ze scén se dozvíte i aktuální nastavení foťáku a můžete omrknout kompozici celé scény, včetně pozice fotografa, tedy mě. Jako součást tréninku dostanete také e-book, ve kterém jsem pro vás sepsala několik informací o mně, o světlu doma a jeho pozorování u nás doma, o kombinaci barev, o nastavení foťáku, kde nacházím inspiraci, jaké používám oblečení a rekvizity a další tipy. Jako bonus získáte editační video. V tomto videu vás provedu svým editačním procesem od začátku až do konce za využití Lightroomu a Photoshopu. Tak pokud vás všechno toto zajímá, uvidíme se v mém tréninku.